Začal druhý roční kampaně Adoptuj si svůj truhlík. Obyvatelé Vsetína si mohou vybrat truhlík, který pak 13. května osadí květinami. Rozmístění truhlíku a kontakt je uveden na stránkách města. Ve dne 29. a 30. dubna se ve Valašském Meziříčí uskuteční druhý ročník mezinárodního fotbalového turnaje Robe Valmes Cup 2017 v kategorii U12. Startuje 28 špičkových týmů z České republiky, Slovenska, Polska, Rakouska a Srbska. Záštitu převzal bývalý reprezentační trenér Pavel Vrba. V uplynulém víkendu se odehrály dvě dopravní nehody s celkem 5 zraněnými. Bouralo se u města Zubří a u obce Poličná. Dva řidiči odmítli výzvu k vyšetření z vlivu alkoholu. Policie nadále šetří okolnosti obou nehod.